chtěla rychle tady to video jenom. A chtěla jsem udělat rychle nějaký téma, modla se teď k pánu, a vím jaký. A to je to, že bych chtěla říct, že když se sám nedějou v životě zázraky, s Bohem, takový ty všechny věci, co všem lidem, jak říkají všichni, já jsem zažil s Bohem tohle a tohle a tohle, tak já chci říct, že vím, proč se to děje, protože vy nevoláte k Bohu, nemáte to tak, že každý den prostě jste s ním v každý sekundě, co děláte, že mu vyznáváte, když si vzpomeňte jakýkoliv hřích nebo cokoliv, co jste kdy udělali, tak to musíte hnedka vyznat, musíte říct, je pane, já se omlouvám tady za to, co jsem prostě udělal, mi to tak líto, že mi to úplně bolí, to musíte vyznávat a potom všecko, s čím máte problém, třeba například, když slyšíte někoho, jak káže a teď vám to třeba neosloví nebo něco, tak musíte říct, pane, já tě prosím, dej se mi poznat, abych rozuměl tomu slovu, který tady teďkom bylo řečeno třeba. Nebo když nemáte upřímné srdce, tak musíte to vyznat, počkejte holky, tak to musíte vyznat pánu. Musíte to vyznat pánu jako, holky, na chvilku vody, protože to je důležitý. Musíte to vyznat pánu jako, že musíte říct, pane, s tady tím mám problém prostě. S tady tím mám problém, já nemám upřímné srdce. Já třeba nedokážu tě tolik milovat, prosím tě, pane, pomoz mi s tím. Nebo budete mít s čímkoliv prostě problém, nebo budete mít pokušení, tak musíte to hnedka vyznat pánu. Každou věc musíte hnedka vyznat pánu, musíte vyznat a říct, s čímkoliv máte problém, tak to hnedka prostě vyznat Bohu. Takže, když se vám třeba špatně mluví před lidma, musíte říct, pane Bože, já tě prosím, pomoz mi s tím, abych dokázal mluvit, nebo dokázala mluvit před lidma. Když budete mít nedostatek moudrosti, budete si připadat, že málo toho víte, musíte říct, pane, já tě prosím o to, aby se mi dal tvoji moudrost. Ve jménu Ježíše Krista, amen. Tak se prostě musíte modlit. Musíte se modlit za prozíravost třeba. Drahý otče, já tě prosím, dej mi prozíravost. A já teď dělám to video na schvál, aby bylo prostě vodítkem pro lidi, kteří třeba ještě nevědí tolik, a nevidí, jak se mají modlit prostě k pánu a za co, tak musíte vždycky říct, drahocený otče, já tě prosím, ať porozumím tomuhle a tomuhle, ve jménu Ježíše Krista, amen. Tohle to prostě musíte pořád dělat, různý takovýhle téma a věci. A pán se vám dá takovým způsobem poznat, že to prostě nepochopíte vůbec. Co ještě? To je asi takový nejdůležitější, protože mně to třeba někdy přijde, že tohle je jasná věc, že s tím snad nikdo ani nemůže mít problém, ale když jsme teď dělali kázání, tak mi lidi potom zpětně zatelefonovali a říkali, že jim to hrozně pomohlo a já jsem si říkala, což je takováhle věc, jakoby, že máme volat k pánu prostě a oni to prostě nevěděli, takže je strašně důležitý, abyste k pánu volali a za všecko, s čím máte problém, za to se modlit. Když prostě na vás jde jakákoliv zkouška, cokoliv, můžete říct, pane, já mám strach a jakoby každý den ve dne v noci prostě musíte být s pánem a tak vzniká opravdový vztah. Tak vznikne opravdový vztah, že budete mít s Bohem takový vztah, jako s vaším tatínkem prostě, opravdovým tatínkem. Že to není nějaký Bůh tady prostě, je to táta prostě. A jakmile to je táta, tak jste v dobrých rukách, tak se prostě nemůže vám nic stát, ale musíte mu to všechno říkat, aby bylo psáno, proste a bude vám dáno, tlučte a bude vám otevřeno. Je tam psáno, já vám dám to, oč prosíte, že je tam jasně napsáno, že co pak vy byste dali svým dětem, kámen, když vás prosí o chléb, tak stejně tak já, a to, ač vy jste zlí, tam je napsáno, tak dáváte svým dětem to, o co vás prosí. A já, ač jsem prostě Bůh, tak vám dám taky to, o co prosíte. Takže musíte prosit pána o cokoliv. A pán vám to dá prostě. Ale musíte prosit. Nesmíte přestat a musíte ho žádat s čistým srdcem. Ale už jsem taky vysvětlovala jedný holčině, že to není žádný tady, že prostě nemůžete být jako ta Marfuša prostě z té pohádky, že prostě dělej dětku, když jsem ženicha. To vůbec. Musíte prostě říct, pane, já tě prosím, dej mi svýho manžela. Prosím tě, ať ho někde potkám, ať mě potká někde, ať je to zázračně, ať vím, že to je on. Tak to musí být. Nebo když máte někdo problém s vaším partnerem, musíte se modlit za toho partnera pořád ve dne v noci, ať ho Bůh změní, ať mu Bůh změní srdce. Prostě za všechno se modlit. Takže já myslím, doufám, že to je takhle jasný a Bůh vám žehnej. Ahoj.